Jednotové protažení krku. Sedněte si dobře, abyste seděli na sedacích kůstech a opřete chodidla o zem. Ruce si můžeme položit na ně, takhle na stehna. Vytáhneme páteř nahoru, aby jsme se odtahovali za temenem nahoru a sedacíma kostma tlačíme dolů. Vytáhneme se ramena dolů od uší a jenom úklon. Nádech a úklon na druhou stranu. Nádech, výdech, nádech, výdech. Libovolné opakování, počet kolik chcete. Další můžeme udělat to, jenom že se podíváme do strany. Pořád si vytahujeme za temenem. Nahoru, výdech, nahoru. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Opět libovolný počet opakování. A poslední co, se snažím položit ucho na rameno, ale mám pořád dlouhý krk. Jo? Chceme to? A zase výdech. Pořád se v zádech vytahuji nahoru. Výdech. Nádech. Výdech. Libovolný počet opakování.